Tak fast foodu, než něco jich srdcí. Ok, ten byl lepší, tenhle byl trochu lepší, já to beru. Král Soli Pax Strix, nevím jak je to moc aktuální, ale hele, 251 lajku na jeden dislike, hejte málo dislike. A i moje videa mají víc dislike, sakra. Ne, já si sram dám like, aby se řekl. Takže zdravím pro like a vítejte u dalšího Asku, dneska tady máme fakt jako libový Chase Baxter. Kámo, Chase Baxter. Na tom, že tady nebudu reálně zdržovat, ale můj klasický den, když zrovna nestreamuju. Když zrovna nestreamuju, tak každý den no kapa si dáváme růžovýho slona. Chtěl bys být radši bez nog nebo bez rukou? Bez prlek. Baxi, kolik kilogramů... Šmeda, to je tak strašně starý video. Baxi, kolik kilogramů soli už si dostal od fanoušků? A kámo, bylo to 86, já mám pro tvoje informaci. Baxi, kolik ti je? Zítra mě bude... 212, takže bacha na mě. Wow, okej. Okay. Ještě ještě po to, jak jsem tady byl mladý. Ještě pak jste byl tlustej. Ještě nepřišel ten YouTube fame do mojí hlavy. Ještě než dal každý den nezdravý věci. Takže bacha na mě. Jo, Baxi, prosím, odpověz mi. Dělám projekt do školy a vybral jsem si téma závislost na PC hrách a chci tam napsat něco ve stylu názor odborníka. Tady ten týpek na něco narazil. O můj bože. Cože? Na něco narazil? Já být závislý na... Přesně vás maximálně lidi. Já už jsem vám to říkal celý můj život. Já maximálně strávím na počítači 1 až 10 hodin denně. Já nechápu, co v tým vidíte, že je špat, možná někdy pat. Ale to je jedno. Ok, 1 nebo 15 hodin, to je skoro stejný. Tam akorát přibude 5 na konci vedle té jedničky. A to, že budeš bydlet s dalšími dvěma chlapci, kteří si také vydělávají s streamováním. Myslíš si podle tebe, že Edwin má pořád stejnou formu, jako měl před pár lety, aby dosáhl kam? Ne, nemá. Nemá stejnou formu a nemá ani teď. To už je 5 let později. Ježišmarja, to je hrozný, to už uběhlo strašně rychle. Abych neměl co říkat, že? Ty vole, kolik zvedáš? No, herďo. Proč je banán žlutý? To jsou celkem dost hard otázky, sakra lidi. Kdyby si byl holka, chodil by si radši s hrninem nebo s vedrym? S tvojí mámou. Zajímají tě lidi ve škole nebo na ulici, respektive vědí tví spolužáci a spolužáci, jak moc si slaví. Oni se musí cítit jako totální kokoti v ten moment. Čau, Baxi. Wow. Už dobou už si v jednom Asku zmínil Draw My Life, tak by mě zajímalo, jak kdy to bude. Pak Strix, dej mu 20 let a bohužel upadlo do závislosti na PC. Já nejsem závislý na komplu, ok? Vyrovnejte své fakta. Chtěl by si radši bydlet s Herďou a Vedrym ve vašem vlastním velkém domově, nebo sám ve vlastním velkém bytě. Víš co? Končím. Čus! Okay. Tady tohle rychle ukončím. Díky moc ještě jednou, díky za veškerou podporu a budu se na vás těšit opět u dalšího videa. Takže zatím. Jsem fakt mluvil hodně blízko k tomu mikroku, že? Chtěl byste, abych jsem to taky tak zase začal dělat? Co vy na to? Video je věnované Baxovi, díky. A jo, to je Slovák. Sorry, kámo, promiň. Mám tě moc rád, neboj.